Ale příroda stvořila ženy tak zoufale toužící po mužích, to neuvěřitelné, nekonečně nepochopitelné kolo zrození a umírání se točí a točí. Jakoby sám ďábel usilovně a v potu tváře otáčel tím kolem hrozného lidského utrpení a zkoušel jak zanechat svůj otisk v té nicotě nebes. Jakoby tam vůbec něco, třeba inzerát na pepsikolu s tryskáčem, mohlo být otištěno. Snad jen apokalypsa. Ale ďábelská příroda to zařídila tak, že muži touží po ženách a ženy od nich chtějí děti. Na to jsme byli hrdí jako aristokraté, ale dnes si nám špatně, jen na to pomyslíme. Jak se v supermarketech sami od sebe otevírají ty elektronické dveře těhotným ženám, aby si mohli koupit jídlo, kterým nakrmí budoucí smrt. Cenzoři, to mi vyškrtněte. <laughs> Ale člověk je obdařen tou rozechvělou tkání, které hinduisté říkají lila, květina. A on s tím nemůže dělat nic, než to dopravit do bezpečí nějakého kláštera, kde na něj ale někdy čekají příšerní úchyláci. Tak proč si nehovět v té lásky plné zahrádce slastí? Ale věděl jsem, že to brzo skončí. Irvin měl naprostou pravdu, když mi radil setkat se s vydavateli a starat se o publikování a peníze. Dali mi zálohu tisíc dolarů s platnou po měsíčních splátkách a redaktoři, aniž bych o tom věděl, skláněli svoje střízlivé hlavy nad mojí bezchybnou prózou a připravovali tu knihu s miliony oblumných pák vydání. Oj. <laughs> Takže jsem vážně dostal chuť oženit se s Rudhý Provou a přestěhovat se do nějakého venkovského domu v Connecticutu. Ta její vyrážka, jak mi sdělila ta dobrá duše Eriksnová, byla způsobena mým příjezdem a milováním.